Výborně, děkuji za slovo. Skutečně v rámci Sdružení CESnet se snažíme provozovat síť takzvaných měřících bodů, které běží na vlastně externích linkách sítě CESnet, čili na perimetru, kde vlastně na všech linkách jsou umístěny sondy a ty sondy sbírají data na úrovni síťových toků, obohacené o další informace z aplikačních protokolů. Tyto data exportujeme do nějakého sběrného místa, který se říká kolektor. Ten export je ve formě IPFIX, to znamená, i ten kolektor musí podporovat IPFIX protokol, takže je pro ukládání IPFIX dat. No a nad tím kolektorem vlastně probíhají, jak už tady bylo zmíněno, různé detekce, proto abychom identifikovali různé hrozby, které přicházejí nejenom zvenku, ale které se můžou šířit třeba i zevnitř. Takže tady v podstatě zachycený ten obrázek, o kterém jsem mluvil, to znamená sondy sbírají data, kolektor je ukládá, nad tím běží analýza a celé se to musí nějak konfigurovat a k tomu máme nástroje, které jsou postaveny nad protokolem NetConf a umožňují jednoduché řízení. Tahle prezentace je primárně tedy o sondách, to znamená, pojďme se podívat detailně na to, co ty sondy umí a k čemu jsou, jak jsou postavené. Ty sondy využívají k tomu, aby měly přesné informace, aby se neztratil vlastně žádný paket akcelerační karty. Ty akcelerační karty mají na sobě výkonné hradlové pole FPGA. Díky tomu je zajištěno, že skutečně i pro těch 100 gigabitů jsme schopni zanalyzovat naprosto vše a získat detailní informace, a to až do 7. aplikační vrstvy. K tomu, abychom byli schopni tu analýzu do těchto vrstev dělat, tak máme vymyšlený koncept, kterému říkáme softwarově definované monitorování, kdy vlastně inteligence té analýzy je soustředěna do softwarových vrstev a ta softwarová vrstva pak instruuje hardware a snaží se vytáhnout jenom ty informace, které jsou skutečně důležité, které jsou zajímavé z pohledu těch následných bezpečnostních analýz. Co se týká exportu dat, jak už jsem zmínil, tak ten běží na úrovni protokolu IPFIX a flow data jsou obohacená o informace z aplikačních protokolů, takže se tam můžete získat informace, jako je URL, jako je, jsou věci z DNS, ze SIPového provozu a z dalších protokolů. Je tam podpora analýzy takových věcí, jako je Heartbleed, útok a podobně. Takže ta data jsou poměrně rozšířená, nejedná se o klasické NetFlow, ale jsou tam skutečně informace z těch aplikačních vrstev. Na sondách běží také jakýsi vyrovnávací buffer, který umožňuje zachytávat části síťových toků, jsou to přesněji začátky těch síťových toků, tak aby, když dojde k detekci nějakého incidentu, jsme se mohli podívat, jaká konkrétní data ten incident způsobí. Čili v okamžiku, kdy vydetekujeme data, tak to víme většinou s nějakým zpožděním a abychom byli schopni se podívat, co ty detekce vlastně způsobily, nebo na čem byly detekovány ty problémy, tak máme vyrovnávací buffer a jsme schopni se dívat do historie a tímto způsobem podpořit forenzní analýzu následně k těm detekovaným incidentům. Takže je to poměrně mocný nástroj, který dává prostředí k tomu, abychom byli schopni se efektivně bránit těm vnějším hrozbám. K tomu, abychom byli schopni pak prohledávat data a nějak s nimi pracovat, tak máme distribuovaný kolektor pro velký objem dat. V současné době jsme schopni tam uchovávat data až 13 měsíců zpátky. A nad daty, které přicházejí, tak děláme bezpečnostní analýzu prostřednictvím otevřeného systému, který se jmenuje NEMEA, a do kterého tvoříme postupně různé detekční moduly. Ty moduly si může každý napsat sám, je to otevřený systém, open source licenci, takže je možné je jednoduše použít, provozovat. My je máme nasazený a reportuje nám v podstatě incidenty do systému Varden.
Nad detekovanými incidenty potom stavíme takzvanou reputační databázi, kde ke každým síťovým entitám, k síťovým entitám modulujeme vlastně nějaké reputační skóre a vytváříme databázi, kterou pak zpřístupňujeme. Jak jsem říkal, sondy jsou postavené nad akceleračními kartami. Využívá se tam výkonného FPGA hradlového pole. My v této oblasti máme poměrně hodně zkušeností, asi 15 let vývoje, a díky tomu jsme byli schopni vytvořit vlastně sondy i pro 100 gigabitové sítě. V roce 2015 jsme vytvořili jednu z prvních 100 gigabitových karet a o 2 roky později jsme získali vlastně za ní ocenění Česká hlava v kategorii industrie. Dnes jsme ještě o kousek dál, máme další akcelerační kartu, která už je pro vedení low profile, to znamená, má nízký profil, dá se umístit do 1U serverů a je použitelná pro další aplikace. Jak už jsem říkal, jsme schopni zpracovávat celkem bez problému síťový provoz na rychlosti 100 gigabitů, čili jsme schopni dosáhnout velkého výkonu, ale současně s tím, jak se postupně mění protokoly, přichází nové, jsou potřeba nové funkce, tak je potřeba zajistit kromě toho vysokého výpočetního výkonu i flexibilitu. Z tohoto důvodu jsme se zaměřili na to, jak ty akcelerační karty vhodným způsobem programovat, tak aby to zvládl nejenom dobrý hardwareář, ale aby to zvládl i dobrý síťař. A využili jsme jazyk, který byl definovaný na Stanfordově univerzitě pro programování nové generace switchů, a ten jazyk se jmenuje P4. Umožňuje deklarativní popis různých protokolů, tabulek vyhledávacích, akcí a podobných věcí. Dá se v tom napsat celkem složité zpracování. Nakonec vedle nám běží pěkné demo, které ukazuje, jakým způsobem se dá zpracovávat nový vymyšlený protokol. A pro tenhle ten jazyk jsme vytvořili systém, který dokáže ten jazyk přetransformovat do akcelerační karty a zpracovávat provoz popsaný v tom jazyce P4 na rychlosti 100 gigabitů za vteřinu. Takže posunuli jsme se tímto směrem a tím jsme dali vlastně těm kartám ještě další rozměr, a to je flexibilita. Jak už jsem říkal, karty mají poměrně široké uplatnění, mají vysoký výpočetní výkon a tenhle výkon jsme před 2 roky chtěli využít i pro další aplikace, nejenom pro monitorovací sondy, ale pro mitigaci DOS útoků. Začali jsme se zabývat tím, jak mitigovat volumetrické útoky v síti CESnet, tak abychom zamezili tomu, že se zahltí vlastně linka připojené organizaci, a byli jsme schopni vyfiltrovat škodlivý provoz a nechat propustit pouze ten, který je v pořádku. Takže začali jsme s vývojem něčemu, čemu jsme začali říkat DDoS Protector. Ten je zaměřený v prvé fázi po 2 letech vývoje na volumetrické útoky hrubou silou, typicky na útoky, které jsou založeny na odrazech. To znamená, mám legitimní servery, které mají nějakou zranitelnost a využívám té zranitelnosti k tomu, že podvrhnu zdrojovou IP adresu a tím odrazem dosáhnu toho, že velký útok se valí na nějakou oběť, na tu vlastně podvrženou IP adresu. Máme tady příklad například pro DNS amplifikační útok. Malý dotaz na zranitelný DNS server může vyvolat odpověď, která je zesílená a tím můžu zahltit v podstatě linku nějaké univerzity nebo jiné připojené organizace. Takovéhle útoky se poměrně hodně množí v síti CESnet. Stalo se už několikrát, že linka některé univerzity byla takhle zahlcena, proto jsme se tím začali zabývat a vymysleli jsme způsob, jak provést mitigaci těchto typů útoků. Takže vytvořený v podstatě systém pro mitigaci útoku je zaměřený právě na amplifikační útoky a
rozšířili jsme to ještě o takzvané TCP SYNFLAT útoky, kdy jsou podvržené v podstatě spoofované IP adresy. Co se týká tady toho DDoS protektoru, tak pilotně jej máme nasazený v tuto chvíli na síti CESnet a testujeme jej. Ten způsob nasazení je takový, že škodlivý provoz je přesměrován do té čističky. Ta čistička vlastně zanalyzuje ten provoz na základě vnitřních pravidel a vrátí zpátky ten provoz, který je takhle pročištěn. Takže tímto způsobem je vlastně zajištěné fungování toho DDoS protektoru. Postupně to rozšiřujeme a chceme vlastně rozšířit to nasazení i u dalších partnerů. Tak.